Moje vláda bude jedna z nejúspěšnějších v historii České republiky. Řekl bych od roku 1938 možná. My jsme zvládli neuvěřitelnou věc. Uprchlickou vlnu. Nejvíc uprchlíků na hlavu v Evropě. Bez sociálních problémů. A dokonce tak, že z toho čeští lidé mají prospěch, protože Ukrajinci dnes přispějí do státního rozpočtu víc, než my jim pomáháme. Změnili jsme energetiku úplně zásadním způsobem. Nejsme závislí na Rusku. To tady prostě léta nebylo. Nikdy to tu nebylo. My dneska si můžeme rozhodnout, jestli ten plyn vezmeme ze severu, z jihu, z východu, ze západu. Prostě nejsme na tom závislí. Příští rok nebudeme závislí ani na ropě. Stavíme. Historicky nejvíc investujeme. A to je základ pro to, aby lidé měli dobré mzdy. Přitahujeme strategické investice. Všecko, to jsou zásadní změny. Rozhodli jsme o stavbě století, o dostavbě Dukovan. Tady se spoustu takové věci tu nedělali. A kamkoliv přijedu, tak Česká republika dneska považována za součást Západu, váží si nás, dělají s námi obchody, berou nás vážně. To je možná nejdůležitější věc. My jsme definitivně dali prestiž České republice. To jsou výsledky mé vlády. A tohle se budu snažit lidem v tom příštím roce ukázat a přesvědčit je o tom, že stojí za to, aby mě podpořili dál, aby tohle pokračovalo.